Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, prázdný kruh a hned do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Jednoduché. Napiš. Než se dáme do psaní, podíváme se, co tady máme. Máme tady číslici 3 a tohleto číslici máme červeně označenou na hodinách ukazuje nám na ní malá ručička, velká ručička ukazuje nahoru, malá na trojku, takže na těchto hodinách můžeme přečíst, že ukazují tři hodiny. No a nyní si tu trojku zkusíme napsat. Začínáme na modré značce, přikázaný směr. Malý oblouček, jako kdyby to byla taková hlavička. Tady se zastavíme, tady musí být špička. A větší oblouček dole jako kdyby to bylo tělíčko. Až do zákazu. Takže jeden oblouček, zastavit se špička, druhý oblouček. Vy si to také několikrát ořezanou tuškou, kterou držíte pěkně ve třech prstech. Vyzkoušejte a naučte se psát číslici tři.